Jsou podezřelý, jak můžu být takhle rychle podezřelý, tady na prd. Pojď chlap, já jdu pryč. Jo, on. Že by vybuchl ten kyslík? Ne, to byl, nebyl kyslík. To byl nejspíš rajský plyn, že jo? Tak, to je asi pravděpodobně to, co se stalo. A znova mě loví. Výborně. Co jsem chtěl použít tu injekci. Dá se házet? Oh, žer! Tak to bylo dobrý. Takže vždy jsem zkolený. Ti to prozradil. Tenhle ten chlápek. Ten má štěstí, že je skovaný takhle dobře, že ho nemůžu trefit. Bohem. Ještě někdo má zájem o pár broků do obliče? O, plastika obliče je zdarma. Aby tak. Okay. Já se asi radši nemůžu se vytratit. Teď jsem chtěl právě změnit krytí, ale to nejde, protože to asi moc daleko. Já jsem chtěl nějak obejít, aby si mysleli, že jsou stále tady. Robot, no ne. Jak se tohle to dá využít? Nedá se to třeba zapnout, že by to spustilo nějaký rambajs. Sakra. Si mě všimli. Chytejte robota. Robot out. Sakra. Tahni tu brokovnici. Pane bože, nechci chcipnout. Ne takhle a ne teď. Teď je dobrý čas najít lékárničku. Teď nebo nikdy. Pak už bude pozdě. Jak si myslíš, že jsem tady? Jsem taky nevím, že jsem. Jsem se ukázal, to taky dá. A je po mně. No. Tak, teď jsme se dostali něco dál, ale stejně pořád nevím, co je vlastně úkol. Co mám v této části dělat, jo? Ale to by se mělo celkem jednoduše vyřešit, že jo? Tak by to mohlo být napsáno. Birdie has sold out Victoria to save his own life. Part of me understands. This was never his fight. OK, tak to je jenom, že Birdie prostě prodal tu informaci, kde se tady ta dáma skrývá, ale... Recover fuses. Power failure likely burn fuses. Aha! Takže mám najít ty fuses, no prostě ty baterie. Náhradní, nebo co to je? Ignore instincts to send that fight. Victoria safe. Safety is all. Aha, takže to Victoria. Damn you, Dana, you just... Tyjo, já mám najít čtyři tyhle ty baterie, no. Aha, a to mi ukazuje nejspíš teda, kde jsou, že jo. Takže tady bych teda neměl vůbec nic dělat, vůbec provokovat ostatní okolo sebe. Nic takového. A jenom hledat ty baterky. Takže... To je někde tady, sakra? Ten je tajný. Tady jsou nějaký tajný dveře, tyjo. Baterka. Tak tu máme druhou. Tohle jsme ještě neobjevili, aspoň ne tady v téhleté části, tak to si vezmu. Tady jsou taky ti blbí banditi, nebo co to je? Kriminální sněhací. Co mě zajímalo, co tady dělá všude tahleta postavička. Nedá se z toho udělat nějaký secret, nevím. You must complete your objective, takže musím pozbírat asi všechny čtyři, jo. To se po mně pravděpodobně chce. Pokud bys tu byl sám, ne, ty tu sám nejsiš ani náhodou. Ty jste tady tři nanejmí. A já nemám žádnou tichou pistoli. To je hodně špatný, vás se nezbavím. Čtyři, no pět vás tady. Prdím na vás. Vás teďka k ničemu nepotřebuju a nejsou si jistý, když tady půjdu nahoru, jestli není ještě ta baterka nějaká i tady na tom vyšším podlaží, protože zatím jsem se po nich moc nedíval. Jednu jsem našel spíš tak úplně náhodou. Počkat, tebe se asi zbavím, kamaráde. S tebou by to nešlo. To fakt ne. Na to by jsem se vyplýtval akorát moc instinktu. Tak, tady tě upustíme a... Přeločím se, proč ne? Necháme tady na háče. Jak to vypadá? Ani jedna nesvítí, takže by byly obě. Obě už na tom spodním podlaží. Myslím, že když jsem byl tam dole, tak svítili. To by je teda asi indikace toho, že jsou na správné cestě. Jo, už svítí, jo, jasný.
A to nejsou se tak tajný dveře, jsou tajný dveře do kaple. Ouu! Odkud vy jste se tu vzali? Sakra. Hlavně si mě nevšímejte, chlapi. Já se skovám, dobrý. O, ne. Doufám, že tohle bude nějaký silent kill, jinak jsi totiž úplně nahraný. Silent! Ničeho si nevšiml. Ale chlapci, já jsem ho nezabil. On už je to tak válel. Nejspíš dostal aneurysma. O, tihle mě asi na pokoji nenechají. Je to tady nějaký podezřelý? O, sakra. Jdou po mě, ne? Jdou po mě. Jo, jdou po mě. To je jasné. Musím zmizet. Aspoň pro tu čtvrtou baterku, kde sakra je? Tady. O, už jdou po mě. Já mám jenom pistol, to není dobrý. To vůbec není dobrý. Headshot, pustíme to. To je asi jediná možnost, jak se z tohohle dostat, prostě postřelit je přes tady ten point shooting. Nech se tíž úplně nahraný. Pane bože, oni mají auto. Očekávat. Kdy máš tu jesu teda? Proč už nemůžu použít? Teď můžu použít. Tak tohle bude hodně mizerný. O, kolik jsem vystřelil nábojů. Taková škoda. Mrhání. Tak, trefil jsem ho do ruky. Ať si bude na ustřelenou ruku, nebo co. To mi to nepřeju. Headshot? Tak, je tu ještě spousta. Backup, cože posily? Oh, teď si to vzal. Už nemá náboje. Oh, maily taky umím. Super. Na tohle kašlu, odsud musím pryč, to je jasné. Tady to nepřežiju. Jo, a teď jsem si naběhl do slepé uličky. Ale možná si to ani nevšimli, nebo všimli? Já nevím. Jsou nějací zmatení. Tak tohle by mohlo zachránit situaci. Pokud teda neumře. Kvůli tomu, že mě zabijou. Tak tohle by mě ještě mohlo pomoct zabít pár těchto těch potvor. Který se tu nevím pořád odkud berou. Sakra, to je kvítko. Tady ještě jeden. Odkud si tu berete, sakra? Už toho nechte. Nejspíš máte skvělý. Já vím, že tu jste, ale nemůžu vás vidět. Tady je, počkat. Headshot, krása. To bylo super. Headshot. Tady někdo je vedle mě. Podle mapy je někdo vedle tady mě. Ale už ubývají. Tohle by ještě mohlo vyjít. Mám 25 nábojů, no. Možná kdybych teda ještě splašil tady nějaký náboje. Nekrý se, prosím tě, teď ne. Oh. Co sakra? Ne, přibíjí, ne. Mě nesmí zradit. Oh, to jsem si zabil sám. Aha. Tak to je taky způsob, jak ukončit život. Odpálit se sám. To je znova. Mám dost dobrý nápad, asi trochu změním styl, jakým jsem to tady hledal, protože jednoduše, pokud si kleknete a jen to tu probíháte, tak se mi to zdálo mnohem jednodušší, než to předtím. Počkat. A nešel by ten checkpoint ještě uložit třeba znova? To bylo dost dobrý. Aha, já si to můžu, ne, nemůžu to uložit, sakra. To bych chtěl uložit po každé baterce, protože pak bych to měl jednodušší teda. O dost jednodušší. Tak jenom proběhneme, však co?
nikoho zabíjet nemusíme. Nikým nemáme problém, kde je ta baterka? Baterka. Jo, tak takhle to funguje. To jsem si měl všimnout dřív. O dost dřív. Tak tady je poslední baterka a... Teď teda, a jo, máme se dostat asi tam, kde jsme byli předtím. Za tou kaplí. Zkusím to proběhnout tak nějak podobně. Ne, tady je moc lidí, tady je moc lidí. Tady je taky dost lidí, ale probíháme, nevadí. Jo, takhle by to mohlo snad vyjít, doufám. Protože se mi to už fakt nechce opakovat. Tady jsou ty tajné dveře, rychle do nich. A to bylo tady vzadu někde, že jo? Myslím, že to bylo tady někde. Jo, to je ono. No, nakonec to nebylo tak těžký. To určitě nejsem, já to vypadá... Nebo jsem? Ne. Tak tohle je dobrý. Jak by se vůbec mohla bránit, ty idioty? Dí co jiné druží na nohách. You've been waving that little thing around all day, haven't you? Shut up, Wade! No, je to naše sestra představená. You think you're a tough guy, Lenny? Teď ho určitě vyzve k tomu, aby ho zastřelil. 100%. Okay, I'll show you. Shut up, bitch! Oh, or I'll put a cap in your ass! Look out, everybody, we better make room for Limp Dick Lenny, come on! You know what, Wade? Just... Oh, God! Oh, my God! Oh, I got blood on my hand, Wade! Y'all see that? This is like pop like a watermelon! Lenny! I tell you what, ten chlápek není normální. We better let the grown-ups clean up this. Mm-mm. Boys keep watch, huh? Nice job, Lenny. No, ani jeden z nich. Nice job. Ani tady Limp Dick Lenny. Nikdo. Okay. O co jde so teď? Počkej, já jsem se díval na to, jak jich zastřelili. Haha. Jak bych si jich mohl zbavit? Wow. Weapon Handling 2 unlocked. Jedno se zbavit můžu úplně v pohodě. Ale koho a koho zastřelit? Počkat, jinak. Chce se mi vůbec střílet? Nechce se mi je střílet, ne. Tohle máme hrát stealth a budeme to stealth hrát. Ničeho si nikdo nevšiml. Kde to vůbec, co kraj jsme? Kam ten výtěch až dojel, nebo? Jak jsme se sem dostali? Ten chlapek je o tom... Ne, podle mapy jsou tu dva, ale kde je ten druhý? Jo, on tady stojí hned vedle něj. Mít tak ty utlumený pistol, tak dám point shooting a je po nich, ale takhle... Takhle to prostě nejde. Teď už mám dvojitý SMGčka. Nějaký škorpion, vypadá to tak trošku jak škorpion. Ale teda nehodlám si je použít. To by byla chyba, sakra, v mě viděli. Chce se myslíš tady dolů nebo až někde dál? Ne, chlape, to se ti zdá, to je nějaká krysa. Nevykukuj, ty idiote. Proč si myslíš, že tady ten roh? Ne, teď právě potřebuju, aby se znekryl. Počkej, já bych ho mohl odlákat, no to by bylo výborné. To bych mohl dostat celé.